Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Získejte pozitivní ohlas ohledně toho, co děláte. Člověk by měl znát názor a ohlas ostatních na svoji práci. Je to nedílnou součástí zlepšení mnoha věcí. Především je podstatné dostávat upřímný ohlas. Přečtěte si více v našem článku. Odkaz najdete pod tímhle videem.